Všichni hororoví fanoušci moc dobře ví, že nejhustší týpek na celém světě je Ash z Evil Dead, mimo jiný proto, že má místo ruky motorovou pilu. Ale jsou věci, kterým se ani Ash nevyrovná. V dnešní epizodě se budeme věnovat manga hitu s dost šílenou premisou. Hlavní hrdina se totiž mění v motorovou pilu. Což ve mně vyvolává docela dost otázek. A ani jedna z nich není proč. Jestli jsem se čtením mangy něco naučil, tak to je, že žádný nápad není tak šílený, aby nešel použít. Ale teď se dostáváme k té hlavní otázce. Už ti někdy spadnul řetěz? Tak tahle zpráva nás potěšila. Konstantin s Keanu Reevesem se dočká pokračování skoro 2 dekády po premiéře stylové jedničky. I když tahle komiksovka se svojí předlohou neměla moc společného, získala si naše srdce. Momentálně se prý pracuje na scénáři a vrátit by se kromě Keanu Reevese měl i režisér Francis Lawrence. Jak to vidíte vy? Těšíte se na tohle pokračování? Dejte nám vědět do komentářů. A opět jsme sáhli do archívu, tentokrát ke komiksovému Johnu Konstantinovi aka Hellblazerovi. Mák, se kterým se život vážně nemazlí. Honza Potměšil vám poví víc o osudu tohoto nikotinem nasáklého Anglána a také to, jak si vede i mimo komiksy. Denji na tom už odmala nebyl moc dobře. Díky dluhům svého otce se stal otrokem místního bose a spolu se svým démonickým mazlíčkem mu pomáhal likvidovat démony. Až tedy do chvíle, kdy démoni zaplatí víc a jeho zaměstnavatel ho bez váhání zradí a brutálně zavraždí. Jenže tím Denjiho příběh překvapivě nekončí. Stále je tu jeho démonický mazlíček v podobě motorové pily jménem Počita. Ten do něj v okamžiku smrti vstoupí a spojí se s ním v jednu bytost. Od téhle chvíle dokáže Denji transformovat libovolné části svého těla v motorové pily. Z dobrosrdečného chlapce tak povstane nový hrdina s ďáblem místo srdce. Chainsaw Man zaujme na první pohled, ale je toho mnohem víc, co tahle akční manga nabízí. Kvalitní kresbu, zajímavou akci i mytologii, ale také inspiraci krvavými horory, neúprosnost, bizarnost. A to vše v kontrastu se sympatickým a zranitelným hrdinou a propracovanými vztahy a emocemi. Hrdinové mang dost často bývají outsidery, ale tady je to opravdu kluk z totálního dna, pro kterého je luxusem trochu jídla a jeho sny jsou z našeho pohledu neskutečně přízemní, ale přesto si dokáže udržet charakter a laskavost. Tahle manga se v Japonsku zařadila mezi 10 nejprodávanějších mang minulého roku, ale v roce 2021 vyhrál také Shogakukan Manga Award a stejně tak americkou cenu Harvey v kategorii mangy. Na to, že je to poměrně čerstvá novinka, tak už v říjnu tohoto roku se mají objevit první díly animovaného seriálu, za kterými stojí ti samí lidé, kteří dělali animované verze mang jako Útok titánů či Jujutsu Kaisen, kterou ostatně považuje autor Chainsaw Mana za jeden ze svých vzorů. Hlavní hrdina Denji se už také stihl stát ikonickou postavou a získal si i cameo v jednom díle série My Hero Academia. Takže se připravte, právě startuje nejnovější manga hit, své motory nahodí Chainsaw Man. Tak
Tento týden hrajeme o první díl mangy Chainsaw Man. Soutěžní otázku najdete v popisku videa. Přejeme hodně štěstí. Naším dnešním speciálním a moc milým hostem je Lucka. Lucko, prosím tě, jak dlouho ti trvala výroba tohohle kostýmu? Přibližně 4 dny. 4 dny? Ano. A bylo to dělané velmi narychlo, takže to lehce odflákle. Nevypadá to vůbec odflákle. A můžeš nám říct, proč jsi vybrala právě Chainsaw Mana? Protože ta manga je opravdu dobrá a ta maska se mi jako celkově líbila na to zkusit vyrobit a takhle. Jasná věc. A ještě mi řekni, já jsem pochopil, že ty děláš víc cosplayů. Co ještě děláš? Třeba Toshira z Bleache, Tanjira z Demon Slayera, Castoru z Tokyo Revengers a na zbytek už si asi nespomenu. Máš to hodně. Ano. Super. Tak moc děkujeme, že jsi přijala dneska pozvání a díky, že jsi sebou vzala právě tenhle ten fantastický, i když na rychlo udlaný výtvor, na kterým to vůbec není poznat. Vám děkujeme, že jste dokoukali až sem. Jestli se vám tenhle díl líbil, dejte nám odběr, dejte nám like, nezapomeňte na naší soutěž a my se budeme těšit zase na příští týden. Na viděnou, ahoj.